Okolí Jesenice se v minulosti těžila žulaté nejlepší kvality a dokonce i zlato. Největším bohatstvím tohoto města na pomezí středních a západních Čech se ale stal zdravý vzduch, rybníky a lesy. Díky nim je Jesenice a její malebné okolí už více než 100 let vyhledávanou rekreační oblastí s parádními trasami pro terénní cyklistiku, turistiku nebo severskou chůzi. Na své si tu ovšem přijdou i ti, kteří dávají přednost památkám a poznávání. V tom případě odstartujte své objevitelské tolky jesenickém na zdejším náměstí. Začínají tu dvě naučné stezky k návštěvě zve místní muzeum a najdete tady i působivé připomínky na někdejší těžbu žuly v podobě renovované kašny a sloupu Nejsvětější trojice. Z městských ulic do přírody je to v Jesenici jen příslovečný skok. Hned u města se nacházejí tři velké rybníky, z nichž ten největší má skoro 50 hektarů. Rybníky jsou pro zdejší kouzelnou krajinu stejně typické jako skály, obří balvany, opuštěné zatopené lomy, nebo lesy plné borůvek a hub. To všechno dohromady pak tvoří půvabnou mozaiku, která se mění s každým ročním obdobím, takže se nikdy neokouká. Že je na Jeseňsku krásně, by vám potvrdil i slavný básník Jaroslav Vrchlický. Při toulkách zdejším krajem o něm napsal, že i básníkům tady okouzlením docházejí slova. Tradiční základnou návštěvníků Jesenice, kteří chtějí být co nejblíže přírodě a neutrácet při ubytování za zbytečný luxus, je Autokemp ATC. Nachází se na klidném místě v blízkosti Velkého Rybníka a zároveň v blízkosti všech hlavních cyklistických a pěších turistických tras k nejoblíbenějším výletním cílům v okolí. Autokemp nabízí ubytování v chatkách, místa pro stany i karavany, to vše zasazené do příjemného prostředí se spoustou zeleně. Provozovatelem kempu je město Jesenice, které v posledních letech vynakládá velké množství peněz na jeho modernizaci a vylepšování. A na hodnocení návštěvníků je to znát. Do autokempu v Jesenici jezdí lidé rádi a líbí se jim tady. Jesenice má dlouhou, bohatou, ale i pohnutou historii, poznamenanou národnostním soupeřením mezi Čechy a Němci, kteří do poválečného odsunu tvořili většinu obyvatelstva města. Do dějin Nysince se můžete zblízka nahlédnout v místním vlastivědném muzeu. Čekají vás tu z Brusunové expozice, věnované tomu nejzajímavějšímu z místní historie. Uvidíte tu známý středověký tleský poklad, sestávající z hliněné konvice a skleněných kroužků, měšťanský pokoj z 19. století a nahlédnete i do slavných kapitol z německé historie města. Hlavně děti pak bude bavit přírodovědná badatelna, která jim hravým způsobem přiblíží zdejší přírodní bohatství. Přijďte si poslechnout příběh kovářského synka z nedalekých Tlestek, který se stal v 16 letech jedním z prvních kupeckých pomocníků tehdy čerstvě založeného železářství Urota v Praze na Malém Rinku. Po roce 1860 začal budovat věsenici továrnu na podkůvky, která se stala ve své době prvním průmyslovým podnikem v okolí. Továrnu ve své době poháněl parní stroj s transmisním rozvodem ke strojům. Podkůvky zde vyrábělo až 80 pracovníků a prodávali se především do vídně. Vrcholem snahy továrníka Liftnera bylo otevření čtyřpatrového obchodního domu v Praze na Václavském náměstí. Jesenice má i své utajené historické klenoty. Těm nejzajímavějším patří dvě secesní vodárny, které najdete v Černém lese na trase naučné stezky po stopách Žuly. Obě vodárny vznikly jako součást nového městského vodovodu, který se stavěl na počátku minulého století. Pro Jesenici to byly šťastné roky. Díky tehdejšímu činorodému starostovi Franci Faslovi získalo město železnici, novou školu, školku, moderní vodovod, dláždily se ulice, otevřel se městský hotel, okrašlovala se veřejná prostranství nebo stavěla sportoviště a vycházkové stezky. Z tehdejších úspěchů těží jeseníce až do dneška, jak ostatně dokazují obě vodárny v Černém lese, které stále spolehlivě slouží svému účelu. Pomník císařovny Marie Terezie ve Vídni. Most legí v Praze u Národního divadla nebo Evangelický kostel v Žadci. To jsou jen některé z mnoha staveb, které zdobí žula z Jesenicka. V blízkém i vzdálenějším okolí města se tato surovina těžila v minulosti v desítkách lomů. Po skončení těžby se mnohé z nich proměnily v malé přírodní ráje, které jsou domovem vzácných druhů rostlin a živočichů. A některé lomy si oblíbili i filmaři. Především tento zatopený lom u vesničky Bedlno. Natáčeli se tu filmy Raduš a Mahulena, Pravý rytíř nebo Život je pes. A především filmová verze opery Rusalka se slavnou árií Měsíčku na nebi hlubokém. Pod město Jesenice spadá i pět vesnic. Bedlno, Chotěšov, Kosobody, Soseň a pátou jsou podbořánky, kde se právě teď nacházíme. Nejstarší písemná zmínka o podbořánkách pochází už z 15. století. Podle pověsti založil vesnici hlouček šťastlivců, kteří kdysi dávno přežili zkázu blízké v Sibor. Tu dodneška připomíná osamělá studna uprostřed hlubokého lesa. V blízkosti Podbořánek ovšem najdete i další zajímavosti. Třeba pozoruhodný smírčí kříž z poloviny 19. století nebo přírodní rezervaci Rybníčky. A přímo ve vsi si můžete prohlédnout barokní kostel nebo sochu svatého Floriána, která je památkou na ničivý požár Podbořánek v roce 1739, při kterém vyhořela polovina vesnice okolí Jesenice najdete celou řadu zvláštně tvarovaných balvanů. Žádný z nich ovšem není tak podivný, jako tento boží kámen u sosně. Vypadá jako velikánský bochník, do kterého obří prst vytlačil spoustu hlubokých rých a prohlubní. Podle pověsti má tyto záhyby a dolíčky na svědomí sám nebeský pámů. Vypráví se, že na tomto kameni odpočíval, když po stvoření světa se stoupil na zem, aby zblízka posoudil, jak jeho tvůrčí snažení dopadlo. Přichození světem ho rozbolely nohy, proto se na chvíli posadil na kámen u cesty, aby si odpočinul. A tak se z jednoho obyčejného balvanu u Sosně stal tenhle úžasný boží kámen. Přijďte se na něj podívat a objevte i další kouzelná místa Jesenická. Těšíme se na vás.